Nazdar bando, vítám vás u dalšího dílu naše nové série z Old Mods 10 Skyblocku. V minulém díle jsme si zautomatizovali trcení cobblestoneu na gravel a jeho následné přesícení nebo projetím sítem. Jsme si vyrobili, nějak automaticky začali vyrábět věci, crafting, suroviny a spol. A ještě jsme si to napojili vlastně na náš Cobblegen. V dnešním díle se podíváme na zautomatizování dodávek vlastně lávy do našeho magmatic generátoru, který vlastně běží na lávu, aby nám vlastně ta mašinérie mohla fungovat. K tomu budeme potřebovat zásadní věc a to je fluid pipe, na kterou potřebujeme železo, který nemáme. Takže, nebo nemáme, zatím ho nemáme dost. Tady jich nějaký jsou udělaný. Když si nějaký železo předěláme, a to využijeme tady squeezer, kterým když se skáče, tak nám to vlastně rozbije na menší části a pak pomocí vlastně hammeru toho uděláme prášky. Takže to vlastně takhle to rozdělíme na 3. Když tady někde mezi bordelem najdu tady ten hammer, tak to ještě dáme 2krát. Těch máme 18. Bych tu měl někde jeden hammer, jsem už teda nerozbil. Jsem ho rozbil. Teď tím toto asi nerozbil. To je jedno. Si zatím necháme. Mělo stačit zatím. Farmu je taky v některém z dílů potom zautomatizovat, aby jsme mohli získávat jednodušejší železo právě i ze zombíků a redstone z víček. Tu není, tady v základách logistiky. Vlastně my teď vlastně plníme tady tu část úkolu. Kde jsou vlastně všechno pipky z pipes modu. Dvakrát kýbl, snad nám to bude stačit, to je 16, se obávám toho, že to bude možná trochu dál. Tak uvidíme, jo, všim to dáme někde na půli cesty. Možná uděláme někde tady v tom místě ten generátor, ať to není všechno tak u sebe, ale vidíme, jak nám to ještě vyjde. Tak, 6 želez, dvakrát kýbl, 1 redstone a máme trubku. Tady. Tak. Bych to tady nějak protáhl okolo všeho, ať se to tady zbytečně nezavazí. Tak vlastně to můžeme taky brát. Vyteče láva, tady nám možná vyteče trochu lávy, nevyteče. Voda. Bude to asi tak, jak jsem říkal, že ty to svítím potom. Že nám nebudou stačit ty trubky. Takže máme energy, tak si toto celý přesuneme vedle. Dáme si to tamhle. Tak. Napojíme si to tady energy trubkama. Mě to povede. Děláme takhle. A to teď dělám takhle, to jde vidět vlastně, jak to napoju. Pado. Uj. Já bych si měl možná bych to tady měl trošku rozšířit ten ostrov. Mimo kameru asi. Protože už to tady začíná docela dost docházet místo a možná bych mohl udělat tady spodní patro, kde by se mohli všechny trubky schovat, což
Já potom mají udělám, ale teď to dělám tak, ať jde vidět vlastně, jak je to napojený. Ať vidíte, jak to má vlastně, jak to funguje. Tak jo, pokus číslo 2, snad to nepřeskočím znova. Dobrý. Dáme tady Jubu, která je vlastně uložiště, vedle ní generátor. A ještě to jedno posuneme, protože je to ještě daleko. Takhle. Mezi to hodíme. Tak. Tady si nastavíme výstupy. Mělo by to z toho vycuknout. Tak. To je. Neříkej, že to takhle nebude fungovat, že ta trubka to neumí. Toto je nemilé, ovšem. Trošku počítal s tím, že to umí tahat. Nevadí, no, tak to budeme nosit zatím ručně, no, pak to musím se na to podívat, proč to nechce fungovat. Takže si vezmu ty trubky zpátky. No. Tak. Ale input, napravo output. Generátor by měl generovat. Ano. A tohle by nám tady mělo začat jet. Ano. Energie. Jo. Je to takhle. Jo. Teď už by to mělo pěkně fungovat. Jo. Elektrika přibývá, ale tady tento způsob výroby je dosti neefektivní s tím, že abych tady musel furt běhat. Takže se podíváme na další mod. Iron Generators. A začneme dělat generátory. Taky potřebujeme železo, redstoneový blok. Tady tento by měl vyrábět z uhlí. Když se podíváme, jestli nějaký to železo ještě máme. Bojím trošku toho, že železa bude mít málo. 7, dobré, akorát. Vezmeme redstone. To ještě nějaký měl být, jo. Vlastně tady v tom módu vlastně jsou generátory, které vyrábějí skoro ze všeho. Ale my chceme úplně ten základní, železný, který vlastně vyrábí z uhlí elektriku. Nebo z pevných bloků prostě. Z uhlí, dřeva, charcoalu a podobně. Tak, vyrábí 80 flux energy za tick. Takže to je úplně nejzákladnější generátor. Tak, dále, když potom jsou akorát netherite, můžeme dělat netheriteový, culinary, ten zpracovává jídlo na elektriku, medovej na elixíry, ender, to mělo servou enderperly, helitosis, to ani nevím, jo, dragon bird, takže dračí deck, zajímavý, tady na enchanty, to se myslím enchantované knížky, to vyrábí elektriku. A pak jsou tady ty 8x, což je vlastně 8 těch základních, spojených do jednoho efektivnějšího. A nebo 64, no. Takže to je vlastně to stejný, akorát prostě se násobí množství toho, kolik vlastně v tom jedném bloku toho generátoru jako takovýho je. Tak jo, hodíme si ho sem. Pojíme ho. A jsme si hodili ty 2 bloky, co jsme dostali. A on nám začne pomalu vyrábět elektriku. Tak, to bychom zatím měli nějakou výrobu elektřiny. Obsidian, ten ještě daleko, nebo daleko ani ne, ale docela jo. Tak jo, aby jsme se teď podívali.
Vybíráme si úkoly. Tak vylepšení na čestky. Tak. Tady pořádek trošku. No, můžeme začat dodělávat tady vlastně tu první chapteru. Witch Water. Takže musíme vzít barel hlínu, vodu. Tak, a my tady máme mycelium, který se vlastně dělá tak, že do toho sývu se naháže hlína a z hlíny můžou spadnout, někde máme, jo tohle, mycelium spores. No a pak se to aspoň akorát s tím klikne na tu hlínu jako takovou a udělá se nám tady z toho mycelium jako tak. Tak, vylijeme vodu do barelu a ona se nám začne předělávat na beach water. Kterou my potřebujeme vlastně na quest. A potom i na craft. Tak. Máme beach water. Které se můžou dělat různé jiné věci, funguje jako i obyčejná voda. Jo, akorát mi to musíme mít v porcelánovém kýblu, který nevím kde mám. Tady, porcelánový kýbl. A houba nám tady roste. Tak a soul sand, ten funguje je tak, že se do té nádržky hodí písek. Tady snad jeden máme. Tak vyrobíme jeden písek, to je rychlovka. Tady mám dvakrát rozbitý kobl. Tak mám písek. Tam dáme, máme soul sand. Dáme si ještě jednu tu vodu. Takže ta by se nám mohla hodit později. A hlavně nám to tady bude dělat ty houbičky. Až budeme přesívat soul sand. Jo, tak bychom měli dostat věci, co jsou z nedru, takže kvarc a podobně, no, moc jsme toho nedostali teda. Chováme. Houby taky zatím nepotřebujeme, tak. To máme další část. Pak tady máme výrobu obsidianu. Jo, který vlastně funguje tak, že si uděláme ten stejný barel, akorát z koblu. Já jsem se teda podívat, jak se dělá. Stone barrel. Doufám, že nebude ze stoneu. Stone barrel. Jo, stone a stone slab. Tak. A uděláme si tedy lehkou výrobu toho obsidiánu, který budeme potřebovat. Jasný. Díky tomu, že tady je ta super díra, jo, tak to nemáme nekonečný zdroj. Takže my si tady akorát uděláme na vícero místech padací místa, které já se znám. S mojí klikou já vždycky někde vlítnu, to přesně teda slítnu. Au. Padni. Dáme si ještě tady jedno. Tak. Láva. Voda. Tak, čekáme ještě na 3 stony. Tím se vyspíme. A já tady potom možná udělám nějaký jakože domek. Nebo nějaký lepší místo. V screenu to tady, jestli se Lukáš přidá, tak to tady trošku skulpturníme. My nemusíme zbytečně zatěžovat videa. To jsou zrovna věci, které můžeme udělat vlastně mimo, protože nevím, jestli vás to úplně bude bavit. Sledovat to, jak my tady stavíme, nebo děláme kde nějakou jinou opičárnu. Tak, máme
Pomůžeme, když budete chcet, tak můžeme z toho udělat zase nějaký zrychlený záznam. Můžete vidět, co se tady vlastně na pozadí dělá. Ale jakože nic vyloženě důležitého nebudeme dělat na pozadí. Off screenu. Tak jo, výroba netherrack. Budu hádat, že je láva a voda. Jdeme ještě doufám, že to bude ještě jedna láva. Kdyby ne, tak zatím nevadí. Jo, tady máme lávu. Netherrack by se teda měl dělat, takže dáme do tohoto lávu a zalijeme to touhle vodou. A udělal se Blackstone. Takže jsem to udělal asi naopak. Jo. Takže my musíme dát dovnitř vodu a zalit to lávou. Jdeme ještě pro jednu vodu. Lávu bychom tady možná nemáme. Není tady. Ne. Lávu si vyrobíme si lávu nějakou. Koblu. Vypadá tady. Aha, to už máme plný, nabitý. Teď můžeme jít podívat sem, co to tady, kolik jich tady vlastně se naspawnovalo. Třeba nám mají něco spadne. Kromě splněných questů. Ona nesmrtelná vička. Ale baťužek. Krásný. Dostali batoh. Měl si na záda batoh, měl by... Jo, neplný věci. Kada. No z nich sice teď aktuálně nevyužijeme, ale tak lepší než nic. Ty upgradey, uděláme si tady jedno bedno na bordel. To bude víc o všecko. A tady je ta bednata z toho módu jejich. Takhle bedínku. Tak. Já tady vedle toho. Takže shift pravý, dáme na železnou, na zlatou, diamantovou. Můžeme tam vyházet všechny své věci. Až budu se hledat, tak mě o tom můžete napsat, že jsou blbej a mám je schovaný tady v té bedně. Ale já je budu se snažit si všechny důležité věci tahat a toho, když už jsem ho sehnal. Že si hodím všechno tady to, co aktuálně nevyužívám do baťušku. Ta láva. Lávu už máme. Takže teď bych to mělo být tak, že já dám vodu, dám do toho lávu. Už máme. Krása. Máme netherrack. Tak. Poslední věc, co tu máme, tak je slime. Ale to je kombinace vody a mlíka. No, jelikož my nemáme mlíko, tak je to takový na prd. No, takže mlíko my asi úplně teď neseženeme, protože nemáme krávy. Ani nic jiného. Jo. Takže potřebujeme tady tu gateway.
Tak jo, mohli bychom teda se podívat na nějaký to chování zvířat. Máme tady 22 hlíny, což není úplně jako nejlepší. Chtělo by to trochu víc. Sehnat. Ale na to bychom mi teda potřebovali, hlavně, že tady máme brutální množství dřeva. Chtělo by to teda ještě nějakou hlinu udělat. Ale tak mohli bychom to udělat kde? Nevím, farma. Já bych nerad, aby se na té trávě spavnovaly zvířata, teda zvířata mobové. Kde bychom to mohli udělat? My jsme to mohli koumat. Teoreticky tady by se to dalo udělat. Já se slítnu, už to vidím. Jo, takhle veliký. Čit. Vyjít přesně na to, na ostrov. Rád se budeme muset teda potom přesunout trávu, jedno jestli tady náhodou nemám sít. To bychom měli všechno k naší hlíně. A potom ještě podíváme, jestli tady náhodou se nevyrobila další. Tak uděláme ohradu. A tady to tam svítí točkama. Tak máme uhlí. Jo, máme dost. Takže se uděláme nějaké ještě točky. Takže jsem zjistil, že se nám tady spavnou mobové. Což je docela nemilé. Vzhledem k tomu, že jsme ve vzduchu a nerad bych sletěl kvůli nějakému hloupému zombíkovi. Který si jako řekne jako, že hello there, jako, pošel jsem tě navštívit, anebo tě zabít. Spíš hodit teda v tomto případě. No. Takže já dodělám tu plochu. A jak to mě hotový, tak se vrátím. Budeme pokračovat. Tak jo, jsme tu. Celý jsem to tady zatravnil. Dělal jsem tady ohrádku. A vyrobil jsem tady tu perlu, vlastně z které my, když to zvládnu pozabíjet 4 vlny zombíků, tak dostanu 6 krav, 6 slepic, 6 ovcí a 6 prasat. Vyrábí se to normálně takhle z jakékoliv kitky a Eye of Ender, Ender Perla a Blaze Powder. Tak jo. Na to podívat. Jo, tak snad to zvládnu bez nějakých problémů a snad se to spavne všecko tady. Oj, no tak to bude super. Bylo hotovo. Já jsem si mohl vzít nějaký jídlo ještě. Tak dám. Hola. A to je super.
Vole, to snad není možný. Kurňa, 20 vteřin. To. Dvě vlny. Vole, no to ne. Tak, a máme naši odměnu. Krabice a krávy. Tak. Ta z toho spadla teda je mimo tu ohradu, ale to už se holt nedá nic dělat. Jo? To bychom měli všecko na dnešním videu. Takže udělali jsme tady nějakou základní výrobu elektriky, ukázali jsme si, jak se vyrábí Witchwater. Dělali jsme si tady farmu na zvířata. Kvůli tomu bychom vlastně si mohli v dalším videu udělat slimebally, který potřebujeme na další crafting. No a postupně tady to budeme pokračovat. Po screenu my tady trošku ten ostrov asi pravíme, čestky trošku poskládáme. Možná nějaký základní akorát úložiště tady uděláme, ať je to tady prostě nějak trošku poskládaný logicky a uvidíme se. Uvidíme se v dalším videu. Like, odběr, nějaký pěkný komentář a zase se příště uvidíme. Tak no, nazdárek.